OK, takže já vás vítám u mého dalšího videa z GTA. Tak trošku fail, ale trošku mi rozbil gumu. No tak nerozbil, no dobré. Ten člověk, co tam byl, tak tam prostě ležel, no nevadí, nic se s tím nedá už. No ale prostě máme další part na hru GTA West Stories. A v tom případě tady teda máme ten další part. A v tom případě tady můžete se dívat přibližně na 20 minut mého... What the fuck was that? Co to bylo? Tam normálně auto na mě vletělo z vrchu prostě. Co to kurník šopa je? A jedu úplně špatně, nevadí. Vezmu si aspoň motorku. Motorka bitches. Tak, nástup. A jedeme, máme tam jakési... To je proboha za stanici. Tak schválně, co to je za stanici? Tady to skillnu dolů, obdžia. Tuhle stanici si chvíli necháme, schválně, co to je. Zatím to jako nevypadá tak špatně s tou stanici. Oh, pif, pak. Emotion, cosi. Jako, do pitledí. Move your bitches, to si řekl vhodně, kámo. Svině jedna. Jenom mě nebudeš narážet, ty trotlande. Já chci poslouchat, nevím co to je, ale poslouchám to. Emotion, cosi, 1,5,8 nebo něco. No, a teď to bude mise s robotem, takže se těšte. Budeme muset hacknout něco, nějaký safe, aby jsme vybrali prašky a prostě tak. Nebude to nic lehkého, takže držte si klobouky, pojedeme z kopce. Oh, krásně jsem to zaparkoval. Stejně to zase spadlo, že? No, co říkám. Hop, dám do úkolu a jedeme. Tak jo. Ukázka tu nechci, zrovna ji stopnu. A jdu hrát. Tak, říkám ukázku nechci a jdeme hrát. Motorka mi zbizda. Tak jo, tak si vezmeme auto. Díky, kradli jsme, nevadí. Fuj. Takže Emotion 98x3. Tak jo. Tak jo, kam mám jet? Ne! Kurník, výrok a jedeme na toho. To je fajná stanice, Policajti, kámo, policajte, nech mě na pokoji, nebo uvidíš mou zlost. A budeš chudý až na kost. Welcome to Vice City. Staré jako moje fusekle. Započit. A jedu, nejedu, to protože to tady mám úplně blbě, úplně to tady k smíku. Já jsem smykáč. Já jsem smykáč jako zamykáč. Tem. Policajti ne, to nechci. Nechci vás zabít, pánové, tak mě nechte, prosím vás, ano, díky. Ne, policajti za mnou jedou. Tak ty se nedožijou, protože za mnou jedou. Nechte mě vy, trotlákci jedni. Tak jedu, nejedu, protože jsem zase smyknul. No tak jo, no, tak jedeme. Už na to kašlu, na ty policajty, protože už mě na mě taky kašlou, já na ně taky kašlu. Jump, ultra motherfucker bitch. Oh, krása. Jak se mi to povedlo. Čau, kámo, já to tady musím zase obět. A dáme ještě jeden jump. Schválně, tak ne, nedáme. Dáme, ale budu si se rozjet. Jeď, ne. No, tak. Rozjedem. Jump, bitch. Oh, yeah. Trošičku rozbité, ale jenom trošičku. No to rozbiju, ale bez tak, než tam dojedem. Chcete to vidět? Tak to radši nechtějte. Protože ono to smíkuje jako prasa, ale nevím proč. By mě zajímalo, ale jako, chápete?
se nevím jako proč to tak smykuje, ale je to prostě na prdel, jak vidíte, ale já z... Ale já toto auto už nechci, ono je moc rozbité. To není fajné. Není, nehoř. Nech mě. Vypal. Díky, díky, díky za auto a jedeme. Loser. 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 What the fuck? Výrok a kam mám jet, kam mám jet, kam mám jet. Kam mám jet, kam mám jet, kam mám jet. Až sem, tak jo, přes most, přes mostík. Ježiš, baby, bitch. O. Trollolo, trollolo. Počím, že by si to vzal, ne, kašlu na vás, kamarádi. Vy mě otravovat stejně nebudete. A i když jo, tak vás zabiju. Tak, co se stane, no. Co se na tom pozmění? Velké nic. Last one. OK, takže jsme tady. Musíme ho okrást. Okrademe mu o nějaké jeho... No tak tady máme teprve ten... truck takový. Tak do něho nastup. A jedeme. Tak ne. Tak co? A jo, vlastně, už máme toho robota. Jedíš, co děláš? Ne, ne, jo. Jedeme, jedeme, jo. Quest bedroom. OK, ale vypadni Grebel Army. Tak jo. No. It used to be so get some beer for this bitch. Ale buď ticho. Jo, vlastně mám mu donést pivo. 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 Pivoňka. Teďka má? Tady. Tady má asi něco, ale co to je za zvuk? Nechci žádné zvuky. Tady ti zeslabím. Ježišmarja, nějaké... Ty kus šmejda? To teda ne, ty jsi šmejd teda. To, co se nebudeš dovolovat na robotíka. Tak jo, jdem tam. Tak ale rychleji by to nešlo. Nemá se otočit náhodou. Možná, možná, ale jo, tady máme to pivo. Díky. Mám pivo. Už ti vezu pivo, kamaráde, už si musíš počkat. Čau ty, hoši. Jak si máte? Doufám, že vypadá to, že skvěle. To jsem rád. Jedině jsem vysa, bitch. A co teď? Poslouchá tam jakési hity posledních 60. let. Tak, jakýsi baraka. Rika, ne. Tak tady každý mluví s někým, ale tady na prdel, to... Já se musím poškrabit. Niu. Signál. Velký nebo malý? No, velký. Tady je to, safe. Safe. Ne, dáme tam. Oh, nic. Přední, a to já nechápu. Jo! No, tak to vem. No, spálit. Domestibat?
Oh yes, good, good. Oh, kam jedu, nejedu tam. Ne, to zesílím. Ne, nejedu tam prostě. To taky nechci, toto výrok, jo, jedeme, jedeme. To bylo docela rychle, to bylo fajn. Ječ. To bylo fajné. No tak jo, jedeme, jdeme, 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 oh, já. Tak jo, domeste bot, byli tam i robot, taký robot, domeste bot. Robot. Roboste. Já teď si zahrajeme trošičku s fízama. Ano? Berete? Po nějaké misičce nějaký pízáčci. To bude v pohodě. It's gonna be okay. Policajti! Bom! Ale nebyli policajti. Policajti, pojďte na mě, já vás rozbiju. Ježišmarja, kam to jedu? Motorka! Chci motorku. Dej mi to. Give me your bike. Give me your bike. Thank you. Paradise, fuck. We rock, a jedeme! Policajti, kde jste? Nemůžeš držet drink, protože. Jo, jsi divný, až to bolí. Žit, jako shit. Chápeš? Musíš pochopit. A teď bude skok přes potok. Jo! Spadl. Běž. Nepadej. Vem si tu motorku a jedeme. Jo. Tadam, tohle písničku miluju. Bam. Bam, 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 bam. Oja, bitch! A jedeme dolů, a jedeme nahoru, a jedeme všude. Jedeme kamkoliv, kam se nám chce, ale policajti nás tady jaksi neotravují, což je škoda, takže se trošičku zajezdíme. Tohle jste neviděli. Jo, díky. Přesně tak, neviděli jste to, mána. Jo, tady mám dalšího. Půjdeme si nakoupit nějaké zbraně. Zbraně? Nechci. No, zbraně tady. Ne, tady nikdy byl zbraně. Tady jsou. Já jsem to neviděl, jo. Tady. No. Konečně jdeme nakopovat. O, počkej, co to děláš? Co to děláš? Ona to... Pak pěkně spadl. Nech mě moji motorku, nebo ne, já se do tvojí autíčko. Co narážíš? Další vůl. Je nepokoj. Svině. Tak jo. No tak ale já už se s vámi asi teda rozloučím, no. Tady toto se trochu nevyvedlo. No takže pokud se vám tento pár líbil, nezapomeňte kliknout na tačko like neboli palec nahoru, také na tačko subscribe neboli odběr, abyste viděli moje další videa z této hry a také videa z jiných her a také vlogy a challenge a tak dále. A mějte se superově a zatím čau.